Takže lidi, já vás ještě jednou na večer zdravím a uděláme ještě takový mini tutoriálek, jak udělat vlastně jednoduché logo do Counter-Strike 1.6 a úplně jednoduše. První, co uděláme, je otevřeme si webový prohlížeč a do URLu napíšeme Counter-Strike funandlovers.blogspot.cz. Samozřejmě vám to dám do popisku videa a tady dole dáme download. Jakmile se vám to stáhne, tak vložíme na plochu a dvakrát na to klikneme a dáme spustit. Já si to můžu trochu dostáhnout, ne, nejde to. Je to. A dáme Open Image. Tady dole vybereme si nějaký obrázek, který chceme vlastně sprejovat v CSku a dáme za dvojku Adjust Image. Tady bacha, tady si musíte vybrat číslo, které vám to povolí, protože když to tady je červené například takhle, tak vlastně to nebudete mít ve hře. Tak já to mám na 144/80 a dáme Apply Changes. A dáme teďka Transparent View. Tak a máme obrázek, teďka dáme Save Tag, Export to WAV file a uložíme to na plochu. Takhle. A pojmenujeme temp decal. No, to jsem nechtěl. Temp decal. Uložit. Tak, máme to na ploše a teďka co s tím udělat. Otevřeme si Steam Apps, Common, Half-Life a tady to vložíme do CS Strikeu. Takhle. No a ukážeme si, jak to funguje. Tak, nyní se nacházíme ve hře Counter-Strike 1.6. Připojíme se na libovolný server, já se připojím na CS Surmy. Tam, kde nejsou hráči. A zapomněl jsem vám říct, že v nastavení nic nenastavujeme, je to automaticky nastavené. Tak, připojujeme to na server. Tak. No a teďka půjdeme jenom k nějaké zdi a nasprejujeme to na zeď. Tak. Spray logo funguje normálně, nic s ním není, jenom to je trošku rozmazanější, proto bych doporučoval dávat nějaké obrázky menší. Tak já doufám, že jsem těm, kteří nevěděli, jak to udělat, nějak pomohl. Jestli se vám pomohl, tak dejte prosím like, odběr, sdílejte a popřípadě komentář. Díky za shlédnutí. V příštím videu čau.